Já se jmenuji Jakub Hruška, pracuji v České geologické službě, pracuji v Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd a celý svůj profesní život se zabývám lesy, i když spíš takové té otázky celého lesního ekosystému, to znamená voda, depozice, stav půd, posléze k tomu i ten stav porostů. A moje přednáška se tady jmenuje od kouřících komínů a kyselého deště k bezzásahovým lesům. A upřímně řečeno budu spíš mluvit o tom prvním, jo? Já těm bezzásahovým lesům potom po mně bude mluvit Vojta Čada ze zemědělky, ten potom bude mluvit daleko líp. Tak já budu mluvit zejména teda o těch kouřících komínek a o tom, že takto mrtvé lesy, jako vidíte tady na tom obrázku, tak oni ty lesy vypadají úplně stejně mrtvě, jako vypadají ty dneska, že jo? Prostě suchý smrk vypadá vždycky jako suchý smrk, jo? Ale tyhle lesy, tady ta fotka pochází z poloviny 80. let, pěkně analogový foťák, černobílý film, expozice, vyvolávání, žádný, že to zmačknete a máte to. Za to ta fotka je krásná, vyfotil jí kolega Ota Švarc z Krnapu na vrhu Kamence v Západních Krkonoších. A takhle prostě vypadaly lesy v 70. a 80. letech a nebylo to kvůli kůrovci, ale bylo to kvůli kyselým dešťům. Jo. Dneska na tom samém místě ty lesy vypadají takhle. Ta cesta k tomu byla dlouhá a má svá rizika a své velké nevýhody. Já bych teda začal s tím, že samozřejmě, co způsobilo tu... Máme tady někde pointer? Nemáme, co? Tak Česká republika nebo Československo bylo mistr světa v emisích síry a dusíku jak na hektar, jak na kilometr čtvereční, tak na obyvatele, absolutně na území. Vidíte tam jasně, tady jsou obrázky emisí oxidu siřičitýho, oxidu dusíku a amoniaku. A vidíte, jak ty čáry všechny mají takový synchronní průběh, jak prostě po druhé světové válce se emise tady všech těch sloučenin jako výrazně zvýšily. Souviselo to s industrializací výroby, kdy se začalo těžit daleko víc uhlí, začala se vyrábět energie elektrická ve velkých elektrárnách, ty elektrárny nebyly odsířeny, takže veškerá ta síra, která vlítala do ovzduší, se přeměnila na kyselinu sírovou a rozpadla zpátky do těch lesů jako depozice síry. Podobně působí oxidy dusíku, ty mají ještě další aspekty, o tom budu mluvit dál, pak je tam ještě amoniak, ten pochází primárně ze zemědělství, tam se toho tolik, tam ten nárůst není tak strmý, ale ta synchronizace je všude stejná. Všechny tyhle ty sloučeniny mají okyslující účinky. Vpravo ten obrázek potom je těžba toho uhlí vlastního, to jsou ty tečky, je těžba uhlí, a ta červená čára jsou emise prachu, protože když se těží uhlí a když se buduje těžký průmysl, tak se z toho taky hodně práší. A vidíte, že tam to v podstatě kopíruje tu těžbu toho uhlí, až pak to v 90. letech, teda už od 80. let to padá trochu strmějc, to je proto, že přece jenom i za komunismu ty kouřící komíny vadily hlavně proto, že z nich lítal ten popílek. A bylo tady všechno špinavý, bylo to prostě zaprášený, lidi v severních Čechách nemohli venku sušit prádlo, protože ho prostě měli úplně špinavý. Tak to bylo takový viditelný, tak to už se pokusili odstranit komunisti, protože oxid siřičitý vidět není, oxid dusíku taky vidět nejsou, ale ten prach vidět je. Takže ten se tady jako už odstraňoval. A vidíte dobře, že jsme dneska, jak s těmi emisemi síry, tak s tím prachem na tom asi tak, jako jsme byli na začátku 20. století, čili tam došlo k veliký změně, ten vzduch se velmi vyčistil a samozřejmě to mělo své aspekty i v těch věcech týkajících se teda uhynu lesů. Tady, když to převedeme, protože to, co těm stromům vadí, je jednak vysoký koncentrace těch plynů v ovzduší a jednak to, co spadne z té atmosféry na ten zemský povrch, tomu se říká depozice. A vidíte tady odhad, kolik jako ta depozice, víme, že byla nejvyšší někdy v roku 1980. Ty typické oblasti těch severních Čech, čím červenější barva, tím vyšší ta depozice. Rok 1990, který už byl malinko lepší. Rok 2000, kde se to změnilo výrazně, kde se to zlepšilo v 90. letech. A rok 2010, který je zase o něco lepší než ten rok 2000, ale už to o moc více zlepšovat nebude. A
Zase vidíte teda, že to gro té depozice je soustředěný stejně do těch severních Čech, protože tam jsou ty elektrárny, fouká nám vítr od západu, čili je to daný takhle rozvrstvením tady těch věcí. A tady je to samý pro depozici dusíku. A zase tam vidíte rok 1980, nejvyšší depozice Krkonoše, Jizerky, Jeseníky. Rok 1990 je to prakticky totožný. Rok 2000 už tam je znatelný pokles, rok 2010 další znatelný pokles, ale zřejmě už to takhle zůstane v nejbližších nějakých desítkách let, protože pokud třeba začneme jezdit elektromobilama, teda jo, nějak masivně nebo tak, protože ty noxy, ty oxidy dusíku pocházejí zejména ze spalovacích procesů a tam dominantní je teda dneska v podstatě automobilová doprava. Tak, to je takový shrnutí a tady těch věcí, a já vám teda teďka ukážu, že jo, jak to s těma lesama vypadalo. Tohle je pohled z Jizery v Jizerských horách směrem na sever, tam za tím dalším hřebenem je Polsko, ta fotka je trochu rozmazaná, ale je rozmazaná, protože je špatně převedená z toho diapozitivu, ne, že by byla tak mizerná původně, už asi 15 let říkám, že ji musím převíst líp. Tak to je rok 78, teda jako v době, kdy sice vrcholily ty emise, ale vidíte, že tam les roste všude. Jo, tady ty stromy jsou takový trochu nahnědlý, tady v té části toho snímku. A ejhle, tady je ten identický snímek v roce 1994. Vidíte, že skutečně teda rozdíl je markantní, že tam došlo k obrovskému odlesnění a úhynu lesa. A ty Jizerky jsou v tomhle tom taková jako úplně nej... ještě i s Krušnýma horama, ale ty Jizerky jsou trošku jako takový větší, plošnější. Tady rok 2004, kde vidíte, že už to trochu jako se nějakým způsobem regeneruje. A tady pak máte rok 2014 a takhle to tam v podstatě vypadá dneska taky, přece jenom ty lesy rostou pomalu. Zajímavá na tom je jedna věc, ten les popředí vždycky, tady okolo těch skal a té Jizeře, to byla přírodní rezervace, kde se nekácelo ani v těch 80. letech. Jo. A vidíte, že mnoho těch stromů to ve skutečnosti přežilo. Jo. Že sice byly ve velmi špatném stavu, ale vlastně ten atak té kyselý depozice přežily. Samozřejmě díky tomu, že po roce 1989 se masivně snížily ty emise a snížila se ta depozice. Kdyby to trvalo dál, tak jak to bylo tenkrát, tak to chcípne stejně i v té rezervaci. Jo. Ale vidíte, to, co chci říct, že vlastně ten les jako vydrží hodně, že on je docela plastický, že ta rezilience toho systému je docela veliká. Naprostá většina těch lesů v těch vzdálenějších částech, které jsou vysázený smrkový monokultury, je to na mořské výšce asi 1000 metrů. Čili je to znova dokonale všecko přeměněné na smrkovou monokulturu, což zřejmě těm lesům v budoucnu přinese jako velké potíže, ale prostě tenkrát se hold všude sázely znova smrky. Já bych teda teďka se tady pro oživení pokusil pustit kousíček videa, jak to v těch 80. letech a 70. ty lesníci teda jako vlastně dělali. A teď jsme přesně tam. Tak, jo. Jo, tam je to prezentace. Tak teda, ale já ji nevidím. Přijel bulldozer a prostě udělali se takový žeb. Můžete to prostě zvolat, jo? 5.43, to je dobrý, jo? 5.43, pustujte. Tak, tohle je... Vy nebo já? Jo. Takhle se prosím... Zachraňovali asi v Krušných horách 80. letech. Přijel bulldozer a prostě udělali se takový žebra, který byly... Asi slabá Wi-Fi, no. No jo. Žili 70 km čtverečních holoseče. Karel Kaňák. To je další dokus, jo. Přijel bulldozer a prostě udělali se takový žebra, který byly složený prostě z té svrchní půdy
a z kořenů, z pařezů, prostě ze všeho možného. Takže byly prostě pásy takových hromad, prostě dlouhatánských několik stovek metrů a mezi tím byly prostě volné plochy, minerální půda odkrytá totálně, která, na kterou se prostě sázely, já nevím, tenkrát smrky pichlavý třeba. Jo, cokoliv se tam sázelo, jak se sázelo na tohle. Tak toto je jedna z technologií, kterou teda používáme na našem lesním závodě. Její výhodou je to, že veškeré práce je možno provádět mechanizovaně. Vidíme to všude kolem nás. Jaký význam vlastně ty valy tady mají? Tak ty valy mají funkci teda jako ochrana proti nepříznivým klimatickým podmínkám, hlavně teda proti převládajícím větrům. Já když jsem poprvně po listopadu 89 přijel a teď jsem viděl, co se tam stalo, jsem věděl, že se tam děly hrozné věci. Ale když jsem to viděl, co se tam stalo, tak já jsem vám nemohl několik dní mluvit. Vrátil jsem se do Holandska a udělal jsem o tom přednášky na univerzitě v Amsterdamu, na univerzitě, ale výzkumným ústavu ve Wageningen a tak dále. Když to ti kolegové viděli, tak... Tak, jestli se mi podaří dát tam zpátky svou prezentaci. Tady. Tak. Takže... Já jsem vám to chtěl ukázat, protože člověk to může popisovat, jak chce, ale když kdo neuvidí, neuvěří, jo? Že tenkrát se skutečně ty oblasti, tam vznikla taková zajímavá hypotéza, že tehdejší praktický polovzdělaní lesníci zjistili, že nejkyselější je ta svrchní organická půda. Tak se rozhodli, že ji velkoplošně odstraní, to byly ty buldozery, jak tam jezdili. Oni nejdřív teda skáceli ty chcíplý smrky, pak velkoplošně odstranili tu organickou půdu do těch valů, ji shrnuli, že jak to tam ten pán říkal, že se to dá provozovat mechanizovaně a to, že je výhoda. A do té minerální půdy nasázeli ty semeráčky těch nejrůznějších dřevin. Je pravda, že tam nasázeli nejrůznější pelmel, nasázeli tam stříbrný smrky, nasázeli tam břízu, nasázeli tam modříny, nasázeli tam osiky. Smrky tam tenkrát naštěstí teda nesázeli. A pak se strašně divili, že jim to neroste. Jo? Protože jako oni odstranili, ona ta svrchní půda sice je nejkyselější, má nejnižší pH, ale současně obsahuje nejvíc humusu a nejvíc živin, který ten les potřebuje k tomu růstu. Čili oni z toho lesa odstranili to, co pro ten les bylo nejdůležitější. Jo. A mysleli si, že v té surový minerální půdě, která je pod tím, ty stromy porostou. Nerostly. A nerostou pořádně do dneška tam, kde to udělali. Jo. A je to velmi poučný příběh o tom, jak taková, jako, řekl bych, fachidiotská polovzdělanost jako může způsobit jako neuvěřitelný ekosystémový škody. Jo. Tam dokonce teda ono to došlo do toho, že oni to už koncem 90. let zase ty valy začaly zpátky rozhrnovat těma buldozérama zase, jo. Protože jako přece jenom pochopili, že fakt to takhle nejde, jo. Takže to byla jako taková dost jako neblahá fáze zacházení s našimi lesy, která se projevuje svým způsobem do dneška. Já o tom budu ještě za chvíli mluvit, jo. Takže tam prostě opravdu takovejhle armagedon se podnikal, kdy tam prostě na tisíci hektarech jezdili ty buldozéry a oni tam pak prostě těma traktorama jako sázeli ty další semenáčky, které tam pak prostě nerostly. No, my jsme s kolegama teda nějakým způsobem, nějaký multikriteriální analýzy definovali, kde teda jsou ty lesní půdy vlastně tou acidifikací a nějakýma nutričníma problémama nejvíc poškozený. No, vyšlo nám z toho to, co teda každý, kdo se o problém trochu zajímá, jako velmi dobře ví. Vyšly nám jako poškozený Krušní hory, Jizerský hory, Krkonoše, Orlický hory a Jeseníky. A Bršky Beskyd. Jo, a tam přesně všude teda samozřejmě došlo k tomu, když ne přímo úhynu, tak velkému poškození lesa. A ta mapa platí
platí docela dobře do dneška, protože třeba co se týče dusíku, řeknu za chvíli, tam ten problém pořád přetrvává, když ten problém s tou sírou, která už není zdaleka tak veliký. My jsme ale ještě se teda zaměřili potom na ty vlastní stromy a u těch, kteří to přežili, to znamená ty, kteří tam tenkrát se skáceli, tak ty samozřejmě jsme k dispozici neměli. Ale na hřebení Krušných a Jizerských hor jsme udělali transekt u nějakých starých porostů, které tam zůstaly. A to, co vidíte, jsou šířky letokruhů. To znamená, jak ty stromy jako přirůstaly během svého věku, ten radiální průměr kmene prostě letorosty. Jo? A vidíte jasně, že tam je jasně viditelný propad od začátku 60. let s minimem někdy v 80. Pak následuje poměrně razantní regenerace po roce 90, která byla přerušená jednou takovou epizodou, to je takový pík dolů, který je snadno vysvětlitelný. A vlastně už po roce, těsně po roce 2000, ty stromy rostly vlastně ještě líp, než rostly tenkrát před tím problémem, a než vlastně rostly vůbec kdykoliv předtím. Od té doby se to zase snížilo, sice ten růst, ten je daný spíš dneska tím, že je fakt sucho, a ty stromy mají nedostatek vody a s tím mají jiný problémy. Ale vlastně jsme se dostali velmi pěkně na tu předválečnou úroveň, kdy ty stromy jako rostly podobně. Takže ty stromy dneska na těch horách rostou dobře. Nemají žádný zásadní problém, co se týče růstu. A vypadají dneska vlastně takhle. Jo? Když přijdete dneska, tohle je snímek konkrétně ze západních Krkonoš, jo? A vidíte, že jsou tam mraky blazin, který jako vypadají velmi, velmi dobře, jsou krásně zelený, mají spoustu dobrých přírůstů. Kam se na to hrabou ty lesy na té severní Moravě. A ještě, tady na tom je to krásně, vidíte krabička sirek, a to je nějaký dříví naštípaný tady z těch mlazin, po roce obvykle vysázených v druhé polovině 80. let nebo okolo roku 90. Prostě vidíte, jak ty stromy naopak rostou jako blázen. Jak jsem to dokumentoval i tam na tom. Prostě mají obrovský, úžasný přírůsty toho dřeva. Jo? Vlastně oni svým způsobem tak trošku jako profitují z toho, co tam teda jako předtím nebylo. A já teda si můžu, já tady provedu takovou ještě osvětu o tom, jak vlastně působí ta kyselá depozice. Jo? Protože takhle nějak vypadá půda, která není acidifikovaná, do který prostě ten kyselý déšť nepadal. Jsou tam nějaký vápníky, horčíky, draslíky, sodíky, prostě bazický kationty takzvaný, který jako ty stromy potřebují jednak svýmu růstu a jednak jsou to prvky, který brání okyselení, jo? Který prostě nedělají tu půdu kyselou. A když... Musím kliknout na tohle. A když do toho prostě začne padat ten kyselý déšť, což jsou ty kyseliny, to je H2SO4, kyselina sírová, NO3, kyselina dusičná, tak oni prostě popadnou z těch výměrných míst ty jednotlivý prvky takhle, jako navážou je na sebe jako ty soli a vytečou z té půdy jako nějaký neutrální soli, sírany, dusičnany, těch bazických kationtů. A vlastně místo nich se na to výměrné místo dostanou buď protony, jako vodíkový ionty, tamhle z té depozice, proto je to kyselý. A nebo se tam rozpustí hliník, který je toxický v rozpustné formě pro ty stromy, pro ty kořenové systémy. Ale který není žádná kontaminace, který v té půdě prostě je. Akorát se při tom vyšším pH nerozpouští a při tom nižším jo. A takhle vzniknou v té půdě v podstatě toxické problémy pro ty kořeny těch stromů. A oni chřapnou. A oni nemusí vyloženě chcípnout, ale ono stačí, když jako chřadnou a oni jsou pak daleko náchylnější na jakýkoliv další poškození. Jo? Takže takový stromy uchřadlí potom samozřejmě daleko hůř odolávají tomu kůrovci, o kterém se tady mluvilo. Dneska neodolávají kvůli počasí, tenkrát neodolávali proto, že prostě ty stromy byly přivotrávený. Jo? Další věc potom, která je velmi stresuje, jsou třeba byly nějaký patogenní houby, jo, který dneska se taky už tolik nevyskytují. Ty stromy byly prostě opravdu oslabený a byly napadený kdečím. Jo. Takže proto třeba v těch Jizerských horách vlastně neumírali přímo na ty emise, ale masivně chřadly a napadaly je prostě tady ty sekundární patogeny. A tady ještě, tam jsem ukazoval ty letokruhy, jak se propadly, a tady jak se propadl chemismus té půdy, kdy jako takzvaná ta bazická saturace půd,
to je prostě vlastně, berete to jako procento, kolik ty půdy obsahují toho vápníku, hřčíku a tady těch důležitých prvků. A ta modrá čára je nejsvrchnější organický půdní horizont. Ten pod tím je ten ještě pořád organický a pak od toho zeleného, zelený, červený, žlutý, to jsou minerální půdní horizonty, ty hlubší. A to, co udělali ty lesníci v těch Krušných horách, že oni odstranili vlastně ty sprní, ty, ten modrej a ten fialový půdní horizont. To znamená, oni odstranili ty půdní horizonty, kde bylo těch bází nejvíc. Jo? A začali ty stromečky sázet prostě do té půdy minerální, která vlastně neobsahovala skoro nic. A vidíte tady, že někdy po tom roce 1990 se vlastně v těch svrchních horizontech vlastně ta půda začala najednou velmi dobře zlepšovat. Zatímco v těch minerálních půdách je pořád špatná. Jo? A to zůstane pravděpodobně, to, ty čáry jsou předpovědi modelové, ty data jsou, ty tečky jsou data z různých let. Vidíte, jak to pěkně sedí na sebe. A vlastně to, že se tak jako rychle vylepšily ty svrchní organické půdní horizonty, to je totiž důvod toho, proč ty stromy dneska na těch horách tak dobře rostou. Oni prostě mají dost žrádla. Na těch horách mají i dost vody, nepadá na ně ten kyselý déšť. A oni vlastně profitují z té recovery, z té, jak už zmiňovaný, teda acidifikace, zatímco ty ubohý stromy nemohly v těch Krušných horách to udělat, protože jim prostě to nejlepší sebrali. Já už jsem tady několikrát mluvil o dusíku a chtěl bych říct teda ještě proč a jak škodí nadbytek dusíku jako lesům. Jo? Dusík je esenciální prvek, že jo? Víte, že když prostě chcete mít dobrou úrodu, tak musíte jako tu mrkev a to obilí a všechny ty plodiny jako pohnojit dusíkem, jo? Bez toho úrodu mít nebudete. Ale vlastně naprostá většina lesů je naopak zařízená na to, že v tom ekosystému je toho dusíku málo. Že oni s tím dusíkem musí velmi dobře hospodařit, musí prostě prostřednictvím mykorýzy ty zdroje toho dusíku brát jako ve zdrojích, které vlastně jsou mimo tu atmosféru, to znamená z nějaký nitrifikace bakteriální a z nějakých bakterií, které jsou třeba u nějakých druhů rostlin, které dokážou fixovat ten vzdušný dusík. Jo? Čili oni s tím strašně hospodaří. Jo? A on se vlastně, volný sloučení dusíku, se moc v půdě za běžného stavu nevyskytují. Takže je-li toho dusíku relativní nedostatek, tak sice ty lesy pomalu rostou, nerostou tak šíleně, jako jsem vám ukazoval tam ty naštípaný dříví. Ale ten nedostatek je vyvážený tím, že prostě tam mají velmi specifickou druhově bohatou flóru, že jsou tam prostě zastoupený mechy, lišejníky, že tam nerostou třeba trávy, že tam nerostou kopřivy, což naopak je způsobený tím nadbytkem toho dusíku. Ty stromy najednou začnou rychle růst, změní se úplně ta vegetace v tom lese, ubyde těch druhů a v půdě začne vznikat kyselina dusičná a ten ekosystém se vlastně sekundárně acidifikuje ne tou sírou, ale tím dusíkem. Jo? Čili ten dusík je zatím takový trošku ukrytej. A proto teda, kolik ty ekosystémy toho dusíku tak jako snesou bez toho, že by se nějak výrazně změnila jejich struktura a funkce, tak tomu slouží takový složitý výpočet, kterýmu se říká kritická zátěž. Jo? Ta kritická zátěž je vztažená právě k té atmosférické depozici a když ta kritická zátěž je nízká, tak jsou to oligotrofní, obvykle bohatý horský lesy. A když je depozice nízká, tak se nepřekročí. A jakmile ta depozice překročí nějakou mez, tak se takzvaně překročí ta kritická zátěž. A jak to vypadá v České republice s překročením kritického zátěží dusíku nutričního, tak to vidíte tady. Jo. Je to teda v kilech na hektar za rok a tam, kde je teda zelená, tak tam ty kritické zátěže překročený nejsou. A tam, kde je ta červená, tak tam je překročená více než o 4 kila dusíku za rok a vidíte, že ty červený se na té mapě nachází docela dost. A skoro okolností se nachází, když si vzpomenete na tu mapu předtím, tak se ta červená nachází tam, kde bychom identifikovali ty poškozené ekosystémy, což není zas tak překvapivý. V každém případě průměrná atmosférická depozice dusíku v lesích v České republice dneska je mezi 10 a 15 kilama na hektar za rok. Takže když je překročená o 4 kila, tak to znamená, že je potřeba snížit jí určitě nejméně o třetinu. A to je docela problém, protože, jak jsem říkal, naprosto hlavní dominantní zdroj dusíku je doprava a zemědělství.
a to oboje spíš nabývá na intenzitě, než by se to nějakým způsobem teda snižovalo. Tak a ještě teďka ukážu, teď skončím s kyselou depozicí a podíváme se trochu na to klima, jo. Tak tady je krásná klementinská řada teplot z roku 1775 až 2016, no a bez velký statistický analýzy prostě jistě velmi dobře identifikujete ten veliký vzrůst teplot někdy od 60. let, kdy se ta Praha z nějakých 9 stupňů posunula na nějakých 11,5, jo, zhruba o 1,5 stupně, a to je teda hodně, jo, se to nezdá, ale 1,5 stupně průměrný roční teploty je fakt dost. A za celou tu dobu se prakticky vůbec nezměnily srážky, jsou to zase roční úhrny. A tady vidíte, že přestože jako máme to sucho, takhle těch srážek podá furt stejně. Jo? A to je teda známá věc, to nakonec vám i ty meteorologové vám řeknou, že prostě srážek padá v průměru pořád stejně, ale tím, že se otepluje, tak samozřejmě ta krajina schne. Jo? A to je ten zásadní problém, který tady teda dneska máme. Chtěl bych upozornit u těch srážek, někdy okolo roku 1870 a 1880 je tam taková perioda, kdy ty srážky taky jako teda byly docela významně nižší než ten dlouhodobý průměr, jo? Že ono jako vyvozovat něco z pár let pozorování jako nemá, není jako, teda jak by řekli Cimrmani, směroplatný, jo? Prostě musíte ty řady mít dlouhý a pak teprve můžete říkat něco o nějak, vždycky soudilo, že to je naprosto suchomilná dřevina, která roste na suchých stanovištích, tak takhle uschly Borovice v Polabí, jo? A uschly zřejmě proto, že oni totiž vyrostli v době, kdy byla nějaká původní vlhkost a nějaká hladina spodní vody a na to si nastavili ten kořenový systém. A když jim to najednou ta voda ubyde, tak oni ty kořeny prostě rychle nepřendají nikam jinam, jo? Takže prostě i suchomilná borovice vám uschne, protože prostě jí ta voda utekla jako hluboko a ona s tím nemůže nic dělat. Ano? To stihnu. A tady teda už to, co tady Jára taky předváděl, prostě ty kůrovcový lesy, tady ta obrovská gradace, která tady zuří těch posledních pár let, no tak ta je způsobená právě tím suchem zejména. A taky tím, že při těch vyšších, takhle, tu gradaci kůrovce, já bych neříkal žádná kalamita, je to prostě gradace, protože ten kůrovec vždycky s těma smrkama žije pohromadě, je to prostě svým způsobem symbiot, kůrovec není prostě žádný byť boží, který na nás někdo seslal, to tady prostě v těch smrkových lesích jako je ten brouk. Prostě vždycky s tím smrkem žil a žije s ním dál. Akorát hol dneska má výborné podmínky pro to, aby konal svou práci a dobře se množil, a to bohužel přitom teda zahynou ty smrky. Jo. Ale strašně záleží na průměrné teplotě. Vidíte, že délka cyklu vývoje toho brouka se prostě s teplotou jako dramaticky mění. Jo. Při 20 stupních průměrných trvá ta dílka, je to 29 dní, při třetí stupních je to 17 dní, čili prostě jak se nám otepluje, tak ten brouk toho daleko víc stihne jako fyziologicky a samozřejmě podporuje to sucho, protože stromy nejsou schopný se moc bránit, protože fyziologicky nemůžou toho brouka zalejvat tou smůlou, jak to tak normálně dělají v takovém množství, protože prostě sami mají problém. Jo? Těžba dříví, taky to tu Jára Blaha zmínil. Tohle je prosím vás graf těžby dříví v České republice od roku 1990. Je to rozdělené na takzvané plánované a nahodilé těžby. Plánované jsou ty, které lesníci plánují, nahodilé jsou ty, které neplánují. A vidíte, že vždycky vysoký podíl těch nahodilejch jako byl. Rok 2007 to byl orkán Kyrill. Ale teďka tady máme loňský rok 2017, 19,5 milionu kubíků vytěženého dříví, absolutní rekord. A odhad pro rok 2018 šplhá někam k 25 milionům a jestli to počasí vydrží, tak se v roce 2019 můžeme dostat někde mezi 35 a 30 milionů kubíků vytěženého dříví, což už je teda opravdu hodně. Zásoba smrkového dříví v českých lesích je 500 milionů kubíků. Jo, takže to už by se těžila jako významná část té aktuální zásoby toho dříví, která v těch lesích je, taky vidíte, že ty lesy teda mizej před očima. Ještě jeden obrázek, který už tady Jára Blaha tak trochu ukazoval, akorát vidím gardu. Tohle jsou podmínky pro růst smrku mezi lety 81 a 2010, kde ta zelená znamená ty nejlepší podmínky, ta červená znamená horší podmínky pro růst smrku. Tohle je teda distribuce jako pro současnost a tady máme jednu predikci
pro nějakou budoucnost k roku 2050 a vidíte, že tam už tý zelený teda moc nezbylo. Jo? Zbyla na vrcholcích Šumavy, na vrcholcích těch severních hor a všude jinde ty podmínky pro růst smrků už teda budou z hlediska klimatického naprosto, naprosto nevhodný a blázen, který dneska smrky do lesa sází. Tak, já bych tady ještě udělal takovou, jako takový pelmel obrázků o tom, co si myslím, že je pro ty lesy strašně důležitý, a to je ta stabilita. Jo, ale tady naopak máme obrovskou nestabilitu, já jsem to nazval nestabilita krušnohorská. Jo, takže tam vidíte, jak tam vypagrovali prostě ty bagrový přípravy, on se tam dokonce říkalo, že jo. Pak ty bagrovky povápnily, jo, to tady o vápnění tady mluvit nebudu, to je velmi diskutabilní a destabilizující prvek, takže takhle to všechno povápnily. Pak do toho nasázeli ty pichláče. To je ten Pizza pungens, smrk pichlavý, originál ze Severní Ameriky, který vydržel ty podmínky, protože má velmi tlustý vosky kutikulární na jehlicích. A nevadila mu tolik ta přímá koncentrace toho oxidu siřičitýho. Jo? Takže on to tam jako přežíval. Jinak je to dřevina, která se do střední Evropy vůbec, ale vůbec nehodí. Je to strom, který roste na horní hranici lesa ve skalistých horách. Jo? Vůbec nesnáší ten takzvaný zápoj, to znamená jako sázet ten strom jeden vedle druhé, jak je u nás zvykem. Jo. Pak se udělalo to, že když na něj přišla před pár lety houbová choroba, tady ta kloubnatka, takhle ty smrky, ty chlavy potom vypadaly, tak je prostě všechny zase vykáceli. A takhle, tohle to jsou ty smrky, které tam od těch 80. let jako byly, takhle skončily na těch hromadách a odvezli je dolů do elektrárny. Znova to celý. Takhle jako vyplundrovali na holo a znova to povápnili. Jo. Takže jako opakováním stejných chyb opravdu lepší situace nevznikne. Jo. A tak to teda bohužel teda v těch Krušných horách v současné době teda běží dál. Jo. Tady jsem ještě ten pichláč, můžete přeskočit. No. Zatímco tady ten na první pohled nevábný pohled na ty vyvrácený lesy a na ty nastojato sežraný stromy, ale mezi tím spousta toho podrostu a nedotčený půdy, to je ve skutečnosti stabilita, to je stabilita lesa. Když tam stojí mrtvý stromy, tak ten les je prostě stabilní. Jo, protože není, jak už jsem to tady říkal předtím, nebudu to opakovat, prostě přestože ten les takovejhle není úplně jako pro turistu vábivej, tak je naprosto dokonal nebo dokonale, jak jen je možno stabilní, protože se do něj prostě příliš neintervenuje. A tady je takový obrázek, tohle je Plešný jezero. To je asi před 5 lety fotka kůrovcový gradace v Plešným jezere, která proběhla naprosto spontánně, protože je to první zóna Národního parku. Pánbůh za to zaplať. Takovýhle lesů bychom měli víc. Takhle to tam vypadalo teď. A teď bych prosím tady na to narazil kresbu Josefa Mařáka z roku 1890. Jo. A vidíte, že to tam teda vypadalo překvapivě, ale překvapivě tenkrát úplně stejně, jako to tam vypadá dneska. Jo. Čili to, že se ty cykly toho lesa nějakým způsobem opakujou a vlastně takovej ten zelený les, ideální houbařský, je vlastně chiméra vytvořená lesníky, která je naopak extrémně nestabilní. Takhle vypadá stabilní les, překvapivě, jo. Ne prostě stejnověká smrková monokultura, ve který se dobře houbaří. Tak, já bych to teda jenom krátce shrnul, že teda kyselý deště dramaticky částečně zahubily a velmi ovlivnili horský les, jo. Nesprávná náprava tam proběhla vápněním, výsadbou nových monokultur, způsobila další nestabilitu ekosystému, ze kterou se v budoucnu ještě potkáme, jako jo. Klimatická změna způsobuje nestabilitu způsobenou předchozími nestabilitami vyvolanými nevhodnými pěstováním lesa. Ano, to můžete dneska vidět v celé České republice. A ty kalamity jsou pak logickým důsledkem řetězu přirozených a člověkem způsobených nestabilit. A řešením tady je respektovat ty přírodní podmínky, tedy i to, co do toho vlastně vnesly ty antropogenní nestability. I ty se musí respektovat, protože o nich aspoň musíte vědět, že tam jsou. Jo? A že v tom lese se vyplatí nekonat podle krátkodobých cílů a povinností. A ta povinnost je to, na co se dneska odvolávají ty lesníci, kdy vám řeknou, že oni to musí všechno skácet a odvíst, protože jim to ukládá lesní zákon.
Jo? A to je odpověď, kterou dostanete, naprosto neprůstřelnou od nich. A tím je to pro ně vyřešené. Víc o tom nepřemýšlej. Děkuji vám za pozornost. Ten propad. Zima roku 96-97 přinesla nebývalé námrazy. Byla inverze v Krušných horách a byly obrovský námrazy. A v té době došlo k tomu, že už byly ty elektrárny odprášený, že už jako z nich nelítal ten prach, ale ještě z nich lítalo spoustu oxidu siřičitého. Takže on ten prach má tu vlastnost, že on svým způsobem neutralizuje tu kyselinu v té atmosféře, jo. Ono to vlastně svým způsobem strašnou dobu odolávaly ty lesy, ty kyselý depozice tím, že jak se zvyšovaly ty emise síry, tak se zvyšoval i ten prach a ono se to částečně neutralizovalo v té atmosféře. A v tom roce 96-97 se to akorát nepotkalo, nesynchronně, kdy jako ty síry tam bylo pořád dost a toho prachu tam bylo málo. A ty námrazy byly extrémně kyselý. Ty námrazy těch Krušných horách měly pH 2,5 po dobu třeba 2 měsíců. A když to roztálo, tak těm stromům prakticky opadaly 3 ročníky jehličí. Jo. Takže oni tím pádem byli jako velmi, velmi stresovaní a jako trvalo jim 2 roky, než zase jim dorostlo to jehličí, začali pořádně asimilovat a zase jim to dříví začalo růst jako pořádně. To máme dál. Teď můžu se zeptat. Vy jste při tom procesu okyselení říkal, že tam vzniká hliník, který je toxický. Nevzniká, no. Rozpouští se. Rozpouští se z půdních minerálů. No, já jsem právě nepochopila. No, to je právě on. Ano, on nevzniká. On, hliník je třetí nejrozšířenější prvek v litosféře. Po kyslíku a křemíku je třetí hliník. Jo. A on za těch běžných podmínek je rozpustný velmi málo, když to pH je třeba na 4, na 4,5, tak se ho rozpustí hrozně málo, ale jakmile to pH klesne víc pod 4, tak on se rozpouští potom velmi rychle a do vysoké koncentrace. Takže jako to není žádná kontaminace, on tam je. On akorát buď je rozpustný ve formě rozpuštěný nebo nerozpuštěný. Vy jste říkal, že ty jeho lesy mají nebývalé. No, zrovna ty stromy v těch, zrovna ty lesy v těch Krkonoších vápnělý nebyly. Protože to přece jenom byl národní park už tenkrát a oni to respektovali, takže to vápnění k tomu překvapivě přispívá velmi málo. Já bych tady to vápnění nerad rozpitvával, to bychom tady strávili ještě mnoho hodin. Vápnění to není. Je to zvýšenou dostupností těch bazických kationů po té regeneraci z té acetyky. Těch nejsprotnějších půdních teorií, které jsme já bych se ještě zeptal, co si myslíte, že by bylo nejlepší třeba v těch Krušných horách, že se odehrály ty skutečnosti, jak postupovat teď jako nejefektivnějším způsobem? No, nejefektivnější způsob by byl nesázet tam ty smrky, jako oni to teď zase dělají v té poslední fázi, kdy tam zase nutí zpátky ty smrky, ale respektovat aspoň teda tu přirozenou druhou skladbu, a udělat tam smíšený les, kde bude dominovat buk. Protože ty polohy na to tak jsou tak akorát. Doplňující, doporučil byste vyvážet ty smrky, co schrál postupně, nebo co se počne rozpady? No, jako je lepší je tam nechat. Jo. Samozřejmě v tom hospodářském lese a je to problém v tom, že prostě i ten suchý smrk má nějakou cenu. Jo. Ekonomickou. Sice hrozně mizernou dneska, v podstatě jako dneska jim to skoro jim to jako vykoupí za ty náklady na tu těžbu, jo. Ale to by říct, že setrvačnost toho systému. Já bych tam ty stromy samozřejmě nechal, jo. Ale pak se
se dostaneme, ty lesníci se dostanou do problémů s těma povinnostma, protože oni jsou povinni podle současného lesního zákona do 2 let to zalesnit. Jo? A oni vám řeknou, no když tam budou ty zlámaný smrky, tak jak to tam jako máme zalesňovat, jo? Když jsme povinni to 2 let zalesnit. Jo? Z hlediska ekologie lesa by bylo nejlepší tam ty suchý smrky nechat a podsadit je, nebo tam počkat na nějakou přirozenou obnovu a nepoškozovat ty půdy. Protože ty poškozené půdy jsou opravdu problém. Jo? Ale myslím si, že k tomu český lesnictví ještě mentálně nedospěl. Tak asi musíme pokročit dál, děkujeme moc krát.